Telefonů se zvýšenou odolností na trhu najdete nespočet. Těch opravdu odolných je však podstatně méně a najít vysoce odolný telefon s dobrou a funkční výbavou je mnohdy nesplnitelný úkol. Zaplnit díru na trhu se pokusí nový Samsung Galaxy Xcover 6 Pro, který rozhodně není z cukru a výbavou se snaží vám život zpříjemnit. Vrásky vám však možná přidělá 15 000 cena. První pohled vás jednoznačně utvrdí v tom, že máte tu čest s odolným Samsungem. Výrobce si udržuje svůj design, kdy černou barvou doplňují stylové červené doplňky, které se nachází například kolem tlačítek či fotoaparátů na zadní straně. Telefon má masivní rámeček, který je pogumovaný. Zadní strana je plastová s protiskluzovým povrchem. Nepřekvapí, že je plněn vojenský standard MIL STD 810G a telefon tak zvládne i pády z výšky, přičemž by se mu nemělo nic zásadního stát. Problémem není ani voda a prach, je plněná certifikace IP68. Odolnost je zajištěna i skrze odnímatelný zadní kryt. Ten budete muset sundat vždy, když budete chtít vložit nanosim kartu či paměťovku. Stejně taky v případě, kdybyste náhodou chtěli vyměnit baterii. Ano, baterie je uživatelsky vyměnitelná. Telefon je již poměrně velký a široký, nehodí se do menších dlaní. Pokud jej však už chytnete, rozhodně si budete jisti, že jej držíte pevně, nikam neklouže. Ovládání nepomáhá řešit sestava tlačítek po bocích telefonu. Horní klávesa je pevně nastavena na rychlé spuštění svítilny. Bohužel je ale podmínkou mít odemčený telefon. Na levém boku je obrovská X-Carvel klávesa, které lze přiřadit dvě funkce pro krátký a dlouhý stisk. Spustit se může jakákoliv nainstalovaná aplikace, ale například můžete tlačítku přiřadit i funkci zpět či domů. Pro leváky může jít o skvělé řešení, jak telefon obstojně ovládat jednou rukou. U odolných telefonů je hodně diskutovaný displej. V tomto případě je navíc velký, má 6,6 palců. Naštěstí jej chrání moderní sklíčko Gorilla Glass Victus Plus a displej by tak neměl trpět na škrábance. Navíc je i mírně zapuštěný. Bohužel se však jedná jen o IPS panel, což se negativně podepisuje na slabší čitelnosti při ostrém slunci. Dojem částečně zachraňuje Full HD Plus rozlišení a 120 Hz obnovovací frekvence. Na hudbu se velký důraz nekladl a k dispozici je jen jeden reproduktor, který je hlasitý a vyzvánění tedy rozhodně nepřeslechnete. Trošku překvapivě je zde ještě i 3,5 mm jack. Při pojetí starší sluchátka tak nebude žádný problém. Baterii jsme již tak trochu nakousli. Víme, že je výměná, což je dobře. Kapacita totiž neohromí. 4050 mAh opravdu příliš parády neudělá a více než s jedním dnem nepočítejte. Pokud budete telefon využívat i mimo civilizaci, koupě náhradní baterie či powerbanky se nevyhnete. Nabíjení je možné jen základním 15W výkonem po kabelu, avšak nabíječku musíte mít. V krabičce žádná není. Spokojení budete s výkonem. Samsung sáhl po velice solidním Snapdragonu 778G, což mimo jiné znamená i podporu sítí 5G. 6 GB operační paměti je dostatečných, stejně jako 128 GB úložiště, které lze navíc snadno rozšířit paměťovkou. Výkonu má tady telefon dost i na hraní her, kdyby vás náhodou zastihla dlouhá chvíle. V prostředí nalezáme klasický Samsung, tedy pomyslnou jistotu a osvědčenou kvalitu. Tentokrát v podobě Androidu 12 a nadstavby One UI 4.1. Mimochodem o bezpečí se nebojte, v telefonu jsou srpnové záplaty a aktualizace by měly chodit každý měsíc. Fotoaparáty jsou na zadní straně dva, ale je vidět, že pro Samsung tentokrát nebyly nijak zvlášť důležité. Hlavní 50-megapixelový snímač je spolehlivý a za dobrého světla pořizuje slušné snímky, zhruba jako telefony střední třídy. S ubývajícím světlem se však o slovo přihlásí šum a slabší ostrost. Citelně chybí stabilizace obrazu. Druhým fotoaparátem je 8-megapixelový ultraširokouhlý objektiv, který má příjemný záběr, ale rozlišení postačí jen méně náročným fotografům. Okraje krajinek se již viditelně slévají. Výčet zakončuje čelní 13-megapixelová kamerka, která pro základní selfiečka postačuje. Záznam videa je umožněn třeba až ve 4K kvalitě, nicméně na 60 snímků za vteřinu musíte zapomenout. Videa jsou tak spíše jako nouzovka.
Jak jsme si řekli na úvod, skutečně odolných telefonů je málo, slušně vybavených ještě míň a těch, co vypadají současně jako běžný telefon, zcela nejméně. Samsung Galaxy Xcover 6 Pro však tyto podmínky splňuje. Má velký displej, dobrý procesor a slušný hlavní foťák. Nechybí mu podpora 5G a současně zvládne náročné podmínky používání. Zamrzí jen absence AMOLED panelu. S ohledem na cenu bezmála 15 000 Kč mohl Samsung výbavu přeci jen ještě lehce vylepšit. Na druhou stranu je možné cenu srazit 15% výkupním bonusem za váš starý telefon u mobil pohotovosti a navrch získat i další 3letou záruku. Konkurentů příliš v současné době na českém trhu není. Pokud lpíte na 5G přenosech, můžete zvážit CAT S53, který je levnější, ale má slabší procesor i horší displej. Ožilíte-li 5Gčko, můžete mít Nokia XR20, která vás vyjde zhruba na 13 000 Kč, je podobně odolná a navrch přihodí bezdrátové nabíjení. Co říkáte na odolnou novinku od Samsungu? Líbí se vám, nebo je její cena už příliš vysoká? Dejte nám vědět do komentářů pod tímhle videem.